Bez dost detailního popisu, jak konkrétně selhala naše ochrana, mi nechtěla lék prodat. Nejsem vlastně zastáncem toho, že se o antikoncepci obecně má finančně starat jenom žena. Zároveň si ale myslím, že pokud se jednalo čistě o nezodpovědnost muže, který třeba sliboval, jak to umí klasika. Zastavit, jak prostě nepotřebujeme kondom, já jako... Ty mi nedůvěřuješ. Pull out, víš co, pull out game, no dobrý. Přesně, ty mi nedůvěřuješ a tak. Mm. A jako nasliboval hory dole, jak to všechno zvládneme, ale pak to nezvlád a jako... pokazilo se to, tak pak si myslím, že by měl převzít odpovědnost vyloženě on, jakože protože prostě ta žena v něj měla nějakou důvěru. Přesně tak. On to porušil, prostě je to na něj. Za prvé to teda není levná záležitost, ale za druhé je to strašně vysoká dávka hormonu. Jaký má lékárník právo se podílet na tvým rozhodnutí o tom, jestli budeš dalších 9 měsíců těhotná a celý život budeš vychovávat dítě? Pojďme to normalizovat. Pojďme normalizovat být Karen v lékárně. Ano. Ahoj, od mikrofonu vás dnes zdraví Betty. A Verča. Vítáme všechny posluchače a doufáme, že máte krásný rozjezd do nového roku. Už je to vlastně rok od vzniku podcastu Beat Sexem Talks. Ten čas opravdu letí. Jo no. Moc vám děkujeme za dosavadní podporu našeho podcastu, vážíme si ji a budeme rádi i za váš feedback v hvězdičkovém hodnocení třeba na Spotify i Apple Podcasts. A děkujeme také, že podporujete fungování naší organizace i skrze platformu Hero Hero, kde najdete celé necenzurované epizody na videu a další materiály. Dneska tu chceme trochu více rozebrat téma, které jsme již nastínili na našem Instagramu. Je to vlastně otázka nouzové antikoncepční pilulky. Jednou z největších překážek pro získání nouzové antikoncepční pilulky je naše kultura zahanbování žen, což jsme vlastně zjistili tak jako nešťastným způsobem. Za jejich vlastně sexuální aktivitu. Samozřejmě ty zkušenosti žen se liší a nelze tvrdit, že každý lékárník k této citlivé věci přistupuje vlastně odsuzovačně, protože mnoho žen se nám svěřilo i s pozitivním a lidským přístupem, kdy jim pracovník vysvětlil vedlejší rizika a prášek bez problémů prodal. To by samozřejmě měla být standardní praxe, jenže tomu tak bohužel není. Až příliš vysoké číslo žen zažilo i to, že bylo za zájem o pilulku ponižováno a odsuzováno právě v lékárně, kde by chování mělo být naprosto profesionální. Přesně tak vlastně někdy se stává, že ten lékárník se odvolává na právo odmítnout vám tu pilulku poskytnout z nějakých jeho morálních důvodů nebo že má nějaké morální zásady. Ale skutečnost, že třeba jeho náboženské přesvědčení nebo i jiné morální zásady mají v téhle zemi stále přednost před reprodukčními právy žen, je pobuřující, i když nějak překvapivá. A mnoho žen také zmiňovalo to, že na ně bylo nahlíženo tímto způsobem právě proto, že pilulka implikuje jejich sexuální aktivitu. Přitom pojďme si říct a připomenout, že pilulka nebo nouzová antikoncepční pilulka, chcete-li, je v České republice legální a volně dostupná. Takže mám být ještě jako více konkrétní, tak od roku 2015 je v lékárnách dostání bez omezení. I když už několik let nebyly pilulky na lékařský předpis, tak ženy musely předkládat průkaz a vyplňovat dotazník. Tahle povinnost vlastně tím rokem 2015 odpadla, protože třeba před tím rokem 2015 pro pilulku nemohl zajít ženě do lékárně přítel. Musela tam sama, což si myslím, že je šílený a je to, že vlastně to není zas tak dlouhá doba. A zároveň i z logiky věci mi to přijde strašný, protože to není o tom, že se o to má postarat jenom ta žena. Není to vlastně jednostranná záležitost, je to záležitost obou, i toho muže, protože se žena si sama potenciálně neoplodnila. Což mě vede i k tomu tady prohlásit jednu mojí myšlenku,
A že si dokonce myslím, že si ta žena nemá hradit sama. Nejsem vlastně zastáncem toho, že se o antikoncepci obecně má finančně starat jenom žena. Má to vlastně být odpovědnost obou, protože to vlastně není levná záležitost. No já, pokud se bavíme o antikoncepci obecně, nejenom té poslední záchraně, té jedné pilulce, tak pokud se bavíme obecně, tak si myslím taky, že by to mělo být půl na půl. Jako ten sexuální život patří oběma těm lidem, oba dva se na něm podílí. Takže tam si myslím, že by se na tom i finančně právě měli podílet půl na půl. Zároveň se ale myslím, že pokud se jednalo čistě o nezodpovědnost muže, který třeba sliboval, jak to umí zastavit, jak prostě nepotřebujeme kondom, já jako... Ty mi nedůvěřuješ. Pull out, víš co, pull out game, no dobrý. Přesně, ty mi nedůvěřuješ a tak. Mm. A jako nasliboval hory dole, jak to všechno zvládneme, ale pak to nezvlád a jako pokazilo se to. Tak pak si myslím, že by měl převzít odpovědnost vyloženě on, jakože... Protože prostě ta žena v něj měla nějakou důvěru. Přesně tak. On to porušil, prostě je to na něj. Pokud je to ale třeba něco, jako že oba dva byli zodpovědní, měli třeba kondom a prostě oba dva se na tom podíleli a ten kondom třeba přesto selhal, tak tam si myslím, že třeba se to zase můžou rozdělit půl na půl s tím, že třeba pokud ta žena jako není comfortable, takže pro tu antikoncepci by mohl zajít muž. Protože já si myslím, že každopádně v těchto případech je žena vždycky ve zranitelnější pozici. Ten finanční aspekt, no, když se podíváme už jenom na to, kolik stojí ty pilulky po, tak to je většinou 500-600 korun, což pro někoho může být hodně. Bavíme se třeba o mladších dívkách, třeba teenagers, tak samozřejmě tam je menší kapesná, anebo prostě ty finance nejsou zase tak stabilní, aby si, já nevím, kolikrát si potřebuje vzít pilulku po, aby si kupovala sama, anebo třeba i lidi z obecně chudších poměrů, takže za prvé to teda není levná záležitost, ale za druhé je to strašně vysoká dávka hormonu. Mm. Takže když se na to podíváme, tak ta žena bere vlastně do sebe silnou dávku. Už jenom to psychické je podle mě i někdy náročný, takže proč by to nemohl ulehčit ten partner tím, že tak jako bude nést nějakou tu svoji odpovědnost, protože he was the one that didn't pull out in time. No, ale je to pravda, jakože tak za prvý je to problematický pro lidi, kteří jsou z nějakých sociálně slabších skupin a prostě nemají takový příjmy. Ale právě i pro ty teenagery, jak jsi řekla, že já když si vzpomenu na sebe, jako upřímně nevím, jak je to teďka, jo, ale... Fakt, když se vzpomenu na sebe, moje kapesný v 15 letech bylo přesně ta 500. Pak to bylo 800, pak už to bylo 1000, když jsem už byla větší, ale... To je prostě půlka kapesného. Mezi těmi lety, 15 až 18, kdy podle mě ti lidé jsou takový nejvíc, nechci říct, že jsou nejvíc nezodpovědní, jsou jako hodně zodpovědných mladých lidí, ale prostě celkově ten sexuální život objevují, takže podle mě tam mnohem větší prostor pro chybu. Tak přesně, to půlka nebo celý jejich kapesní třeba. A je to problém. A pak třeba ještě musí jít za rodičem a znova se třeba můžu zase i setkat se šmejgem u rodičů. Může to být nekomfortní situace. No, hrozně. Takže tak. Takže finanční aspekt pro někoho může být opravdu závažný. Ale je zajímavý příklad, že třeba Francie už rok poskytuje k dostání pilulky proti početí pro ženy mladší 25 let zdarma. Podle pondělního tweetu vládního mluvčího Oliviera Verana, doufám, že to říkám správně, je nouzová antikoncepce od 1. ledna 2023 navíc zdarma dostupná všem ženám i bez lékařského předpisu. A zároveň další zajímavost je, že mladí lidé ve Francii mezi lety 18 až 25 let mají od začátku letošního roku také prezervativy zdarma. A francouzské zdravotnictví se tak snaží bojovat proti nárůstu počtu případů sexuálně přenosných nemocí v posledních letech a právě zejména u mladých lidí. Čas si udělat menší výlet do Francie. Přesně tak. Takže když se vám to nevyplatí tady v Praze, tak si kupte letenku. Jsme říkali, kupíme si letenku prostě do Francie. Uděláme si z toho ještě hezký výlet.
Ne, ale podle mě Francie by v tomhle měla být jako skvělým příkladem i pro Českou republiku a doufám, že tady to téma otevřeme a že se nám to tady podaří nějak probojovat mezi českou společnost a řešit to více, protože už jenom, a to se k tomu ještě dostaneme, příběhy, které jsme dostali, jsou docela šílený. A mysleli jsme si teda, jako původně jsme si mysleli, že to je jenom naše špatná zkušenost, protože v našem týmu jsme zjistili, že jsme při nákupu pilulky měli prostě nějaký negativní zkušenost. Já rádi to s váma i, rádi se o tom s váma i podělíme teď za chvíli, ale myslím si, že je vlastně na čas promluvit o tom více, protože jsem, když jsme dělali i research k tomu tématu, tak vlastně o tom se v českých novinách nebo na portálech vůbec nepíše. Neřeší to moc ani, řekla bych, ten neziskový prostor nebo aktivistický prostor. Nevím, jak se nám to, nebo asi těch témat je tolik, že se nestíhají řešit, ale tohle je tak jedno z těch závažných. Verča vlastně měla na rozdíl ode mě docela krutej příběh. Asi ti dám prostor. Dobře, tak já začnu s tím krutým příběhem. Takže, jak řekla Betty, tak prostě k tématu jsme se propracovali vlastně v našem nejdřív úplně jako úzkém kruhu v Pizza Season, kdy jsme jako začali ty zkušenosti sdílet a došlo nám, že to teda může být asi teda jako, že to asi nezažíváme jenom my, když jako z nás tří už jako vlastně všechny máme zkušenost, máme, nejenom dvě ze tří, prostě všechny máme zkušenost. Je pravda, že v zahraničí se o tom píšou články, tady prostě to ještě na povrch jako nevytanulo. Každopádně, můj příběh byl takovej, že zní, jako kdyby se odehrál v Polsku, protože, nebo jako všechny asi zní takhle, no, je to prostě... Je to tak, no, až se k ním dostanem, tak je to takový, jako, že tam je vidět nějaký vliv hnutí pro život. Přesně tak, jako my máme pocit, že tady, že přece Česko přece není Polsko, v některých věcech Česko nemá daleko od Polska. Bohužel, jako ano, ještě jsme tady nezakázali potraty, ale bohužel to stigmatizování té pilulky po tady jako taky přetrvává a jak jsme řekli, můžou to být i náboženský důvody. Každopádně, můj teda příběh je takovej, že jsem si šla jednou pro tady tu pilulku uprostřed noci, fakt jako někde vlastně po půlnoci k okýnku do doktora Maxe. Zdravíme. Reklama. No, špatná. Reklama špatná. Mimochodem, doktorovi Maxovi se to stalo, tady ta situace i právě ještě tý mojí kamarádce, takže doktor Max, David, trochu si to tam proplesněte. Každopádně šla jsem k tomu okinku a byl tam mladý lékárník, mladý muž. A já mu říkám, jako, že bych poprosila jednu pilulku. A on, jakože... No, ono to nejdřív vypadalo v pohodě, protože jako jo, OK, teď tam šel někam hrabat dozadu a pak se vrátil. A teď to začal jako, teď držel tu krabičku a byl takový jako, no a začal to celý jako natahovat tu situaci a jakože jste si jistá a furt tak jako dopředu, dozadu a já jako úplně hej, tak jako mám jít do jiný lékárny, prostě fakt to bylo jako weird, už to bylo jako, bylo... Prostě, to bylo to fakt jako unnecessary to takhle protahovat jako a ptát se mě, jako jestli jsem jistá nebo co, protože já jsem si fakt jako byla jistá. Je to moje rozhodnutí. Ale kdybych byla žena, která si není až tak jistá a je prostě v nějaký tíživý situaci, tak tohle sílu. Jako bylo trochu na hraně nějakého psychického vydírání, jako emocionálního, jako jste si jistá, no a pak mi tu krabičku nakonec podal, jakože tak snad to bude dobré rozhodnutí. Víš, a jako když tě někdo nechá s touhle větou odejít, tak jako ti to šrotuje v té hlavě, jako tak snad to bude dobré rozhodnutí. Jako mě to nešrotovalo, jo. Ale teď si vím, že tam prostě přijde žena, která fakt jako není rozhodnutá, jak říkáš, tak s ní to vlastně, může to vést k tomu, že třeba to... A jaký má lékárník právo se podílet na tvým rozhodnutí o tom, jestli budeš dalších 9 měsíců těhotná a celý život budeš vychovávat dítě? Žádný. A k tomu se ještě pak dostaneme, protože tady jsou určitě způsoby, jak se proti takovému chování bránit. Já jsem teda zkušenosti měla podobný, ale nejhorší zkušenosti jsem pak měla právě mimo Česko a hlavně teda i v Polsku, což je asi nic
překvapivého, ale přišlo mi teda hrozný, že když jsem četla některý příběh, co s námi ženy sdílely, tak se dost podobaly tomu mému, co jsem zažila v Polsku, kde vlastně víme, jaká je situace tam a víme, jaká je situace u nás v Čechách, kde vlastně ještě ten sekulární stát nějak funguje, ale v Polsku tomu tak není. A ten můj příběh se tomu dost podobal, že vlastně, když jsem šla do té lékárny, tak mi to nechtěli prodat a řekli, že na to potřebují předpis gynekologa dokonce, protože je tam prostě velký vliv náboženství a církve. S tím, že já tady mám první příběh, který bych chtěla přečíst posluchačům. Jsme vybrali jenom několik, když tak vás odkážeme na náš Instagram, kde v highlights máme přímo k tomuhle všechny příběhy sdíleny. Slečna, která nám psala, měla následující zkušenost s shamingem. Cituji. Tohle byl jeden z nejhorších zážitků.